Takže čau, ahoj. Zdravím vás u dalšího traktor vlogu, tentokrát traktor vlogu trošku speciálnějšího. Bojuje tady kamarád Aleš, tady bojuje s kůrovcem, tak jsme mu přišli pomoct převážet tuhle kulatinu. Má tady docela toho dost. Takže dneska bude takovej speciálnější. Máme tady mýho John Deera, tu 6.2 s Vieltonem. Tady máme Merlo, Pronara od agroslužby Krpálek jsme si půjčili a Alešova 3.7. Potřebujeme převíst tady to, něco jsme převáželi už včera s Alešem. Říkal, že tady je nějakých 130 kubíků dřeva a ještě toho má spoustu v lese, to vám ukážu za chvilku, tam dojdu mrknout, co tam všechno má. Takže za chvilku se asi uvidíme. No, tak se mrknem, co tady má Ála za poklady. Ve finále si myslím, že od prosince je de facto denně v lese. Teďko nás poprosili, jestli bychom mu nepomohli, protože tady toho má strašně moc a samozřejmě sezóna pomalu a jistě začíná. Takže té práce pomalu přibývá. Já se mu teda snažím pomáhat tím, že mu scháním odbyt na to štípaný dříví, takže kdybyste někdo chtěl Havlíčko, Brodsko, Pelřimovsko, Humpolecko, napište, protože tady toho má strašně moc, opravdu strašně moc. Jestli mě říkal, že má možná 50 kubíků naštípanýho, řeže to na 90, takhle pěkně to štípe, půjčuje si štípačku za traktor, ale to vám řekne potom asi on víc, že tady takhle to všechno musel vykácet, no, prostě kůrovec je kurva, no. Člověk tady má pěkný les, pak do toho vlítne ten zasraný brouk a všechno dřevo je ve finále na palivo, že jo. Něco málo říkal teďkom, co vozíme, tak ve finále většinu z toho použije na pořez, takže něco využije, no. Říkám, no, já se mu snažím tohleto všechno štípaný, se mu pokusím nějak někde udat, protože mám docela dost známých, že to mohlo být dobrý. Jinak hned ze začátku vám poděkuju za odběry, lajky, komenty, jako je to fakt super. Jsme strašně, strašně rádi, že se vám to líbí. Protože tohle jsme opravdu nečekali, teď tam máme nějakých 330 nebo 320 odběrů. A nedávno jsme tam měli nějakých 55, jako super. Fakt jste jedničky, jako to je bomba. Hlavně komentujete, psali jste mě, jestli neuděláme skupinu na FB stříkačů, nebo bych to nazval spíš líp obsluhu postříkovače nebo samojízdných postříkovačů tažených a tak dále, nějak bychom to vymysleli. Teď ve středu teoreticky bych měl už natočit vlog z prvních postříků. Takže tam mě když tak napíšete, jestli byste tu skupinu chtěli nebo ne. Samozřejmě Honzovi Heřmánkovi jsem zase zapomněl poslat fotky. No, to prostě by nebyl Ondra, by na něco nezapomněl. Ale dneska se budeme věnovat tomuhle tomu. Jsme tady dneska tří, takže já natočím začátek. Pak půjde Honza, který měl točit traktor bagr vlog, ale nějak se mu to zkomplikovalo, což vám asi za chvilku řekne. A nakonec půjde Ála a ten vám řekne k tomu kůrovci víc, protože to je jeho les. Já mu tady do toho nebudu moc zasahovat. Jak už jsem říkal, máme tady 73, Zetor nejhorší. S Pronarem to si ukážem. To je vlastně ta 3.7, co s ní Aleš válel. Má tady tři trumpety, prostě nejlepší, i Pronar. Tady je to Merlo. Alovi to zase padá jak zmrt. A tady máme plato, používáme to na balíky. Hlavně, akorát teďkom prostě to našlo využití na tohleto.
Půjčili jsme to teda ze statku, což teda strašně děkujeme. Takže teďkom Ála fakt nemá jednoduchý. Já vám vlastně ode mě teďkom asi bude všechno. Budete mít natočeno tamhle asi z 3/7 jízdu a budu jí natáčet tamhle ten klouček, který se vyprdnul na ty traktor bagr vlogy, ale to vám řekne všechno on. Takže já se s váma loučím a budu předám slovo Jendovi. Tak jo, tak ahoj. Vás vítám ze Zetorka. Jak Ondra už zmínil přede mnou, tak máme na Ložino a vyrážíme k Alešovi. Tady je to kousek, tamhle jenom hned do vesnice. Takže teď mi tam toho teda landal docela dost, tak snad nám to nikde neujede. Jak už Ondra zmiňoval, tak jsem chtěl točit traktor bagr vlogy. Akorát dělá naše firma, dělá i řízený podvrty, horizontální, a tam nám skončil jeden kolega, takže jsme museli na chvíli odstavit traktor bagr a zaměřit se na ty podvrty, protože tam je přece jenom víc vydělává než samotný traktor bagr. Takže kdyby to nějak někdy šlo, tak bych klidně natočil i něco z toho vrtání. Kdyby to někoho zajímalo, tak můžete když tak napsat. A z traktor bagru si myslím, že taky někdy třeba něco natočíme, protože když nebude třeba práce na vrtačce, takže třeba někam vyrazím s traktor bagrem, se uvidí podle práce. No. A Ondra má toho Wiltona, tam se mu to teda vešlo míň, protože se to Álovi nějak nepodařilo dobře narovnat. Jináč jsme spolu dřív dělali spolu u agroslužby Krpálek, takže se moc dobře známe. Pár let jsme tam spolu dělali. A teď oni teda jsou na školním statku, já jsem teda v Nový Vsi u Světlí, Krupauer vrty. Jestli to někomu něco říká třeba, nebo se podívejte na stránky vrty.net, tak tam máme docela dobře teď udělané stránky, máme novou vrtačku, že vrtáme i skálu, provrtáme v podstatě všechno, jakoby jakoukoliv třídu horniny. Pak máme ještě neřízenou vrtačku, taková malá příklepová, ta si teda poradí taky se vším. Je normálně bourací kladivo na tom. Ale to teda není neřízený. Že se prostě vykope díra, dá se to do díry a jede se prostě rovně, no, někdy to. A říkám, ty horizontální, ty řízený, to je paráda, no. Je to bezvýkopový, prostě děláme třeba pod železnicí, děláme pod potokama, pod řekou, pod dálnicema. Vlastně pod vším, co prostě nepovolej prostě rozkopat, nebo přeříznout silnici, nebo někde, kde to prostě není možný, jak ty potoky, tak ta železnice. Tak tam volaj nás, no. A je to prostě bezvýkopový, že to se prostě dělá. Vyvrtáme to v podstatě do jakýkoliv hloubky se to dá. Tady máme takovou blbou zatáčku teda. Ondrovi to tentokrát nějak nevyšlo, takže si musel kousek couvnout. Ale snad nám to vyjde. Už jedeme. Dneska vezeme druhou fůru. Takže doufám, že nám to vyjde. No, vyjde to krásně. Mimo obrubáček.
jsme zaměřený v podstatě na ty podvety, protlaky se tomu jmenuje. Jsem to málem Álovi zakvaltoval, tu jeho 73. Říkám, 3 roky jsem vlastně v traktoru neřídil, jináč jsem dělal s klukama, tam jsme jezdili furt. A vlastně tohle je pronarkučený od krpálku. A s tím jsem se hodina jezdil, s tímhle pronarem. Ať na slámu, seno, cokoliv převíz nebo někde. Tak jsem s tím jezdil já, převážně hlavně. Aleš ten byl na řezačce teda, Ondra ten byl taky na traktoru, hlavně na to lisování. No a tamhle už jede Aleš, tak tam už budeme sjíždět a to zase budeme skládat, no. Pak teda vám Aleš něco řekne o tom kůrovci, jak říkal Ondra už. To je přece jenom, jsme tady u něj, mu pomáháme. Nás poprosil, tak jsme mu vyšli vstříc. Tady smotat Kalešovi na zahradu a bude to dobrý. Tady je to takový dost kopečka, je to přece jenom kocourek takový malej zetorek. Takže aby nám to neujelo. Takže jo. Takže já předám slovo Alešovi a ten vám pak teda taky něco poví, no. Takže kdyby byl teda zájem o to vrtání, tak zkuste napsat něco, když tak. Do komentářů pod video a když tak něco se pokusím natočit, no, z toho vrtání, kdyby to nějak šlo. Pokud by vás to teda zajímalo. Tak jo, tak se s váma loučím a předávám slovo Alešovi. Takže čau, já vás zdravím. Nebudu vás teda nějak vítat, protože to už vás vítali kluci. Mám tady dneska brigádu. Tady kamarády, tady Ondru a Jendu, bývalý kolegy z agroslužeb a s Ondrou teda, že jo, točíme. Jenda měl točit ty traktorvlogy, což už vám vysvětlil, proč je netočí. A jinak teda vozíme dneska kulatinu. Vozíme dneska kulatinu, co jsme vytěžili. Tadyhle z mýho lesa, nebo z našeho. A byl to půl hektarový proužek lesa tady. Těžbu jsme zahájili 26. nebo 27. prosince. A skončili jsme těžit, kácet 16. února. Dělalo se v podstatě každý den, za každého počasí. Takže teď už to jenom zlikvidovat, no. Chodím štípat, s tátou chodíme vždycky po odpolednách, nebo on když dělá na směny, takže on chodí někdy dopoledne, někdy odpoledne, já chodím po práci do večera. Takže teď štípeme a teď potřebuju, aby mi mohl přijet katr mobilní, aby to neřezal tady na louce. Potřebuji dostat na zahradu, no. Je toho tady, tohle toho, co je na pořez, na prkna, na trámy a tak, tak toho tady mám asi 130-140 kubíků. Takže jsem poprosil kluky, aby mi šli pomoct, protože sám bych to neudělal v žádném případě. Ani bych nedokázal to nějaký 5-tuně, 7-tuně odvozit, protože jsem potřeboval na trámy dlouhý, takže jsme dělali 8,5 a 7,5, jo. Bylo by to na hraně třeba na té 9-tuně, ale bylo by to špatný. Tohle to je pecka. Takže nám to vyšlo, učili nám na statku tohle Viltona a od Honzy Krpálkovýho ze služeb mám učenýho toho pronara, kde jsem byl i pro trámy 10-metrový včera. Takže jsem
něco odvozili. A teď teda hodíme ten zbytek, no. Je toho moc. A času je čím dál míň. Teď tady hlavně kluky nepřimáčknou. Se nám blbě, ale to se nedá nic dělat. Hlavně opatrně citovku. My jsme nic nevyvedli. Nerad bych tady kluky zmrzačil, protože jsem fakt rád, že mi šli pomoct. Sám bych si fakt ani neupadl. Takže to by bylo to. A teď teda máme tady už ty krátky, jsou nějaký 7,5, 6,5, pěkný. Ještě to i dokonce, je to kůrovec, ale ještě jsme to stihli v zárodku, takže ještě ty klády ještě vypadají pěkně, ještě to nebyly soušky, jsme to káceli s jehličím. To nadvihnout. Žovindáš? Vyndáš teď! Jo, moc nedodržujem. Personální změny, jak se tomu říká.
za 10 let, že nebude vůbec nic. Takže... bude o to boj, si myslím, a budou v ceně docela. Stavební dřevo. Nafoukal pro nara, no. Takový nepovedený traktor. Málo to fouká, je problém nafoukat jednookruhový. Jo, nebudeme nadávat na kaše. Kaše je prostě top mašina. Jo, proto jsme si ji dneska nevzali. To bude holandský řízek s kaší, vole. Jo, takže tady můžete vidět. Ani nevím, kolik jsme naložili klád, jsou docela velký. 4, 10 klád, jo, takže to ubejvá. To dobrý. Jo. Že kluku můžu jenom děkovat. Hodně vděčnej. Protože si myslím, že spousta lidí, kdybych jim to platil, že jo, tak se mi na to vyprdnou, vykašlou. Budou se radši užívat hezkýho počasí v karanténě doma. Já dodržujem karanténu v lese, protože říkají všude v televizi, v rádiu, že máme být v lese na čerstvém vzduchu. A že hlavně lesní prostředí, lesní vzduch je zdravý, takže
tady čerpáme energii z lesa, vytěženýho. Akorát se teda nemůžeme moc zhlukovat, aby jsme nikoho nepobouřili. Ale... snažíme se. Takže... jak teda, jak vám Ondra ukazoval les vykácený hned na začátku. Jo, takže... Teď ho budeme akorát ještě vyklízet, co tam máme ty klády sukaty. Takže něco se rozřeže. Ještě na 90 cm špalky. I pak roštípu. Nebo roštípem. A zbytek se ještě vytahám. A uklidí se to, pohrábne se ještě, větve se spálej nějaký, co tam ještě jsou. A sázet už nestihnem, protože teď už pak říkám, ta sezóna, to zemědělství prostě nejde to dohromady, no, ta práce doma a to zemědělství, ale to se nedá nic dělat, to jsme věděli od začátku všechno, ale musí se to nějak skloubit, takže sázet les budeme až příští rok, ale to ničemu nevadí, protože si myslím, že dokonce je možnost to sázet zalesnit znova do 5 let, že to nějak šoupali. Což teda je pro nás jedině dobře, no. Takže budeme moc sázet stromky, pokud teda seženeme nějaký sazenice, tak až příští rok. Do toho ještě dělat oplocenku, jo, protože nechcem sázet jenom smrk, když teda všichni říkají, že ať se vypadneme na nějaký smíšený lesy a nasázíme smrk, že stejně až než ten les vyroste, tak už tady žádný kůrovec nebude. Takže to, ale radši bych tam viděl nějaký dub nebo něco, jo, nebo nějakou borovici. Takže bude to chtít udělat potom nějakou oplocenku. A tak tenhle půl hektarový průk, že se bude potit hezky. Je to relativně docela na rovině. Když jsem koukal, co mají kluci třeba tady lesy jinde, tak ty to mají samou stráň. Takže ty si bez navijáku ani neuprdnou. Ty to mají horší. Tohle to je všechno dobrý. Tady jsem to tahal bez navijáku, jenom za zetorkem, bez předku. Vytahal jsem to taky, no. Některých se stavil, tak jak můžete vidět tu jednu prdel velkou, tady za tím pronarem, tak u té byl velký problém. Se Zetorek stavil na zadní a nechtěl jet, ale to se... taky se to zvládlo, protože Zetor prostě nejlepší. Máme, můžeme jet. Takže týhle tý byl problém, ale to byl jeden z těch větších stromů. Jo. Moc jich tady, to byly ty krajový, to byl stejně potom, z toho se udělali dva tyhle ty kousky, 4,20 na prkna, na trámy, na fošny teda, ne na trámy, ale na to. A ve finále zbytek je na palivo, to je samej sud. Takže stejně to nemá cenu jako sukaty dělat na nějaký trámy nebo na nějaký latě. Stejně to nemá cenu, protože pak to akorát praskne v tom suchu, což je na nic. Dřeva je hodně.
i teď to odvážíme, protože to tady nemůže být. Aby mu to nevybrali z toho, z těch dotací, tenhle ten kus, bych mu to nemusel pak dorovnávat já. Ale stejně člověk, když to vidí v práci, tak spousta lesáků na to kašle, prostě přijedou, vytěžej, vytahaj, rozjezděj a jdou dál jako na další kšeft, jo, takže si myslím, že my děláme trošku líp. Sednul si tam jak prdel na hrnec. Takže teď tam dáme jak nějakou větší. Ať se nám to líp nakládá. Ať tam nastem toho co nejvíc. Že se nám to všem povede. Tyhle paleťáky, to je neštěstí. Jsou nepovedený. Nejsou napevno, jsou tam jenom na té trubce na vrchu, takže tam lítají doleva, doprava. Je špatná manipulace s tím a nejsou napevno, takže oproti klasickým paleťákům je to horší, no, ale to se dá dělat. Musíme to s tím taky zvládnout. Je opatrně, jak nám nepřekulí se zpátky. To je dobrý. Před pár lety, teď máte mladý.
fotky a jenom se smějete ostatním. A teď si sedla. Romátky nám ubývají hezky. Máloplatný, jak se jezdí ve dvou, tak to obejvá líp. A nezdržujeme se tolik těma přejezdama. Když přejedeme jednou a složíme dvě fůry, už je o dost lepší. Takže budeme mít hotovo a si myslím, že ve středu bude další vlog, takže tam už uvidíte zase nějaký mašiny ze startu. Takže se mějte a napište. Čau.